Já bych řekl, na koho vzpomínám. Já jsem měl velký štěstí, že se mě, já jsem je teda nedělal, jo, to, ale že se mě povedli oba rodiče. Otec byl nesmírně pracovitý, Šumavák velice skromný, maminka zase byla skvělá vypravěčka. A já si myslím, že z každé poloviny těch genů jsem něco použil, jo. To vypravěčství, to mě pomohlo v tom spisovatelství. No a ta ohromná pracovitost toho otce, toho mě nutí, abych taky někdy pracoval, jo. Při stopu se člověk jako setká s, jako samozřejmě s nejrůznějšími druhy lidí. A já vzpomínám, že jsem z Karlovy Varu. Já jsem a studoval jsem tady v Praze dvakrát na dvou univerzitách a těch 8 let jsem jezdil třikrát týdně do Varu stopem a poznal jsem jistě teda neuvěřitelné množství lidí, že jo. Takže nevím, jestli mám autostop doporučovat, ale mě to zase taky obohatilo, že jo, tady. Je italský řečení. Sino è vero e ben trovato. Když to není pravda, tak je to hezky vymyšleno, jo. A to je ta italský řečení, jo. Ale tohle není vymyšlený, já jsem skutečně, jako jsem byl chudý, řekněme, student a když jsem měl poprvé do Spojených států, tohle prosím vás musím říct, tak jsem dostal od státní banky 6 dolarů. To ukážu na prstech, 6 dolarů, to je z Prahy, z Václaváku do Ruzině, by mě to pravděpodobně nestačilo. No takže já jsem opravdu neměl peníze a tohle bylo na jihozápadě Spojených států. To jsou ty jihozápadní státy, kde právě je těch indiánů nejvíc. Že jsou Navahové, Hopiové, já nevím, Apačové, třeba slavný Karla Máje. A to byla oblast, která mě hrozně zajímala a v této oblasti byly taky, a možná jsou i dneska, to samozřejmě není moje záležitost, byly americký, já bych řekl, ty jaderné podniky. Ta projekt Manhattan, z kterého vznikla první atomová bomba, byl v Los Alamos a to je někde na jeho západě. Že? Já samozřejmě o této o fyzice tak toho moc nevím, ale tam byla, já bych řekl, na metr čtvereční nebo na kilometr čtvereční bylo největší soustředění třeba jaderných fyziků nebo nobelistů, nositelů Nobelových cen, protože ty museli samozřejmě být na tom pracovišti. A tohle si myslím, že byl taky nějaký jaderný fyzik. A tohle se mně skutečně stalo, protože já jsem řekl, anglicky samozřejmě, že tohle jako je něco by bylo, a prostě jsem mluvil o Nobelově ceně a on mě úplně samozřejmě mě řekl, jako kdybych já řekl, že mám doma večeři s fíčkou, on mě řekl, jo, já mám doma taky jednu, jo. A to ještě řekl only, ne, jako, ne only, ale prostě van, jo, že taky jednu mám doma, jo. Tak to se mi skutečně stalo a to je právě, to je taková ta skromnost. To jako nepovažoval vůbec za něco zásadního, že já tady student z nějaké Čekoslovakie, že jo, a on teda nositel Nobelovy ceny, že jo, a jednal se mě jako rovnej s rovným a je to jedna z teda z historek, na který teda nikdy nezapomenu, že jo. Já mám lodě rád, musím říct, určitýho, no prostě mám rád, že jo, každý má rád nějaký dopravní prostředky, já mám rád lodě, naproti tomu nerad jezdím třeba na velbloudech, abych to porovnal. A což je dobrý pro ty velbloudy v první řadě. Jo. A jednou jsem teda přijel do jedné lodní společnosti, která měla sídlo v Rotterdamu v Holandsku a mluvil jsem teda anglicky a já nevím, pak mě i v holandštině vyšly nějaké knížky, čili jsem se mohl prezentovat tím, že teda nejsem teda jako nímám, takže mám opravdu zájem a oni mi tehdy nabídli, jestli bych teda nechtěl s velkou slevou, ale jestli bych za to nedělal přednášky na těch lodích. A protože na té lodi, která jede pomalu, je to velice příjemný, ale když třeba jedete, já jsem třeba z Queen Elizabeth z New Yorku do Cherbourgu ve Francii, přece jenom jedete 7 dní, ale jel jsem na lodi třeba z Austrálie do Evropy. A když jedete na téhle lodi, no tak tam tak strašně moc není co dělat. A oni mě tedy nabídli, jestli bych nechtěl dělat přednášky a za to, že bych jako na té lodi cestoval v podstatě zadarmo. A protože na té lodi bylo dost mezinárodní společnost, já jsem jednou si pamatuju, co jsme jeli přes Panamský kanál na té lodi, ale to byla jenom náhoda. Loď byla norská, ale seděl u stolu kapitán a bylo tam 12 míst u toho stolu a bylo 8 národností.
A já jsem dělal přednášky teda anglicky, protože to je základní jazyk. Dělal jsem německy, protože Němci, nebo řekněme ty bývalí západní Němci, velice rádi cestují a my Češi, navíc já pocházím z pohraničí, že jo, čili a vyšlo mě, v Německu mě vyšlo asi 50 knížek, že jo, čili německy taky umím. Na těch lodích jsem někdy pro námořníky, protože ku podivu ty námořníci byli velice často Rusové. Který ku podivu, nebo rusky třeba pokojský, který ku podivu uměli jenom ruštinu a pak už vůbec žádný jiný jazyk. No a protože taky jsem Slovan, že, tak jsem dělal ty přednášky pro ty zaměstnance, jsem je jako udělal rusky. No a často byly ty lodě, jezdily, například poslední přístav, z kterého jsem vyjížděl, byl La Coruña ve Španělsku, nebo je to Galicie, čili galicijsky to La Coruña. No a já umím dostat dobře španělsky, to je můj oblíbený jazyk, no tak jsem to dělal ve španělštině a vlastně byl to takový, jestli se to nemělí, já nejsem ekonom, ale myslím, že se tomu říká barterový obchod, že jo. Já jsem jim povídal, oni mě za to nic nedali, jídla tam byla spousta na lodi, že jo, a já jsem zase teda vzdělával pasažéry. No a když na té lodi momentálně nebylo co dělat, no tak ty to chtěli, tak to, tu přednášku mou odseděli, že jo. Každý, kdo cestuje, tak se mu někdy něco nepříjemného přihodí. A mně to nejhorší, co se někdy stalo, to jsem právě jel teda na lodi z Austrálie, a jela loď do Evropy a u afrických břehů, konkrétně u Džibuty, Džibutské republiky, začala ta loď hořet. A to samozřejmě přestala být jakákoliv legrace. Na lodě je takový signál, 7 krátký a 1 dlouhý to, nebo opačně. A to je, kdykoliv loď vyjede z přístavu, tak podobně jako v letadle si navlíkáme, i když letíme po tisíci, tak si navlíkáme tu, řekněme, záchranou vestičku, tak na lodi je pokaždý, to je nějaká mezinárodní dohoda, tak jako mají letci, mají jatu, tak je nějaká mezinárodní námořní dohoda a ta určuje, aby do 24 hodin po odjezdu lodi jsem byl tohleto požární cvičení. A já jsem naučený na tohle, jako tohle mám tak v paměti, a seděl jsem u stolu, na těch lodích to má ještě jednu výhodu, že když jste v kajutě sám a máte tam stolek, tak můžete psát. Já jsem na lodích napsal radu, řekněme, ne knížek, ale článku. A tohle jsem zaslechl a já chodívám, to bohužel tady nemáte ve studiu se mnou, a já chodívám s takovými plastickými taškama, které moji kolegové říkají stinklovky. Stojí u Větnamců 3 koruny, nebo my máme lepší u Větnamce, tak u nás stojí 5 korun, ale a v té mám složený to absolutně. Absolutně všechno. Kdyby teda nastal podle těch májů konec světa, mám tam rezervní prádlo, mám tam rezervní brejle, mám tam prášky, mám tam dokonce i náhradní zuby, to bych nevím, jestli bych měl říkat. A teďka jsem slyšel ten signál a já jsem sebral tu stinglovku, tedy můžu-li tak směle nazývat tu tašku, a vyběhl jsem na palubu. A teďka loď hořela ta loď, ale hořela ve strojovně. A my, teda já jsem měl samozřejmě sám, ale my tím jsem pasažery, jsme seděli na palubě a teď jsme se pořád dívali na ty komíny, jak vycházel ten oheň, oheň z těch komínů. A trvalo to asi 6 hodin, vedle mě seděla nebo ležela nějaká stará Němka, která stále říkala, Wir werden sterben, je umřít, jako umřeme. No a já jsem teda nevěděl, co dělat na té palubě. Bylo důležité se dostat aspoň trošku do stínu, protože to je vjezd do Rudého moře, kde je absolutní vedro. V Eritreji je nejteplejší místo na světě, jmenuje se Massawa. A tam jsem se aspoň trošku snažil teda se dostat do jakéhosi stínu. A protože mě, jako nevěděl jsem, co dělat, tak jsem aspoň těm lidem se snažil vyprávět v různých jazycích vtipy, aby je nějakým způsobem pozbudil. No po 6 hodinách ten požár jakoby ustal, ale na lodi vznikly, jak jsem říkal, výpary, exhaláty. Čili i když ta loď zaplní schořela elektrika, čili schořely mrzáky, všechno, co jde na elektriku. Takže loď byla nepohyblivá. Za druhý nemohl nikdo, tedy, a když říkám my, tak myslím i sebe, nikdo nemohl zpátky do lodi, protože tam byly ty výpary. Takže my bychom neumřeli na vedro, ale na ty toxické výpary. A tak jsme se 4 dny houpali na moři a po 4 dnech konečně přijela
taková tažná loď ze Saudské Arábie a odtáhla nás do Saudské Arábie. Tím jsme, to byl teda asi můj nejstrašnější zážitek, protože ty čtyři, za první my jsme opravdu nevěděli, jestli, kdyby ta loď schořela, no tak teoreticky můžeme teda sednout do záchranných člunů a houpat se v tom obrovském vedru, v tom Rudém moři, tam teda u Adenu nebo u Djibouti, a nebo já nevím, teda umřít, jo. Mimochodem na té palubě během těch 6 hodin jeden pán dostal infarkt a umřel. Protože tam bylo samozřejmě hrozný vedro, je tam psychický napětí, ale potom ty 4 dny na té palubě byly nesmírně nepříjemné, protože my jsme nemohli dovnitř, tam bylo obrovský vedro a v podstatě nebylo co jíst a co pít. Naštěstí je nějaký mezinárodní předpis, že na každé záchranné lodi, tedy těch člunech, musí být na 3 dny musí být do voda a suchary. Čili z těch sucharů a z té vody jsme žili. A bylo to teda nesmírně deprimující a teďka nás odtáhli konečně do Saudské Arábie a tam jsem dostal, každý dostal takovou džábí, ten druhý a dámský šat, který byl až na kotníky a pak jsem dostal do pasu razítko, že mám vstup do Saudské Arábie na 3 hodiny. A nejbližší hranice byla v Jordánsku a to bylo 2000 kilometrů, ale přesto jsem měl teda razítko jenom na 3 hodiny. Ale jinak té Saudské Arábii musím velice děkovat, protože ta se o nás velice dobře postarala, tedy o nás celoskutance, velice dobře postarala. Byli jsme ubytovaní v podstatě v 5hvězdičkovém hotelu a potom sám král, protože na té lodi bylo řekněme 300 pasažerů, dal 2 letadla k dispozici a poslal nás šupem do Frankfurtu. A byla u toho jedna trošku smutná historie. Moji rodiče žili velice dlouho, zaplať pánbu. A já jsem jim chtěl samozřejmě v Německu vyšlet o nějakých takových bulvárních novinách, vyšla zpráva, že ta loď, která měla nějaké jméno, které já nebudu jmenovat, schořela a všichni zahynuli. A teďka to samozřejmě přišlo i do našich novin a rodiče si mysleli, že jsem mrtvej. A já jsem ku podivu v téhle nesmírně vyspělej a bohatý Saudské Arábie se nedalo z hotelu volat, u nás můžu jít do Budky a můžu vytočit Austrálii, dokonce Antarktida má před volbou 672, tak kdybych vám chtěl volat na jižní pol, tak vytočím 672, a když budete mít mobil, tak to tam zvednete případně. Že? A tam se nedalo z toho přístavního města volat, musel se volat do Riádu, což je hlavní město Saudské Arábie, a tam to někdo přepojoval. A mě do dneška vrtá hlavou, za první proč, a za druhý, jak mohl někdo Čecha v Riádu, to překládat do češtiny, co povídám. Přitom já mám o té Saudské Arábii velice dobré vzpomínky, protože oni se o nás opravdu velice, velice dobře postarali. A to, že mě oblíkli jak ženskou, no tak to jsem v podstatě přežil. Že? Takže tohle byla jedna z mých nejhorších, protože tam šlo opravdu o život, bez jakýkoliv. Jako bez jakéhokoliv přehánění. No a kdyby to bylo skončilo jiný řešení, než potom smrt nebyla. A v podstatě to byla jedna z nejhorších. Ještě jsem měl, jestli smím povědět, jednu takovou velice nepříjemnou historku. Já jsem napsal za to knížku Ostrovích krásy, lásky a lidojedu. A na Šalamounových ostrovech, kterých tam je 65 jazyků a celá řada malých ostrovů, jsem chtěl se dostat k jednomu etniku, který žil na jiném ostrově, ale abych na ten ostrov se dostal, tak jsem musel přeplavat mořskou úžinu a tam žili, tomu se říká anglicky seagoing crocodiles, mořští krokodýlové. A já jsem měl teďka 2 řešení, a to je otázka jako vědec, jo. Jestli teda radši se vzdám té návštěvy toho jednoho etnika, anebo teda proplavu tou mořskou úžinou na ten druhý ostrov. Nakonec jsem zvolil teda tu druhou variantu a krokodýlové teda přišli o pokoutku, že? A já jsem teda viděl etnikum. Že? Ale to je několik takových jako nepříjemných historik, co mě v životě přihodilo. Třeba
to už nebudu povídat, ale v severní Austrálii, když jsem u těch takzvaných aborigenů, domorodců, tak se mi něco takového přihodilo, ale to, já bych řekl, patří k cestování, a protože váš jeden z prvních dotazů byl, jestli mě lidé závidějí, a já říkám, mají cestovat, tak jako jestli cestuju, tak musím vzít i na vědomí, že se mě něco takového může přihodit. Ale stejně tak se může srazit auto, když jede z Prahy do Brna, anebo může vlak v České Třebové vykolejit. Čili to je, latinsky se říká conditio sine qua non, podmínka, bez které to nejde. To je takové latinské řečení. A to je, já tím rizikem jsem platil za ty nesmírně bohatý a zajímavý zážitky, za to, že zaplať pánbu, už nebudu klepat znovu do stolu, ale že zaplať pánbu, jako teda mám i ve svém pokročilém věku na to vzpomínat. Pracoval jsem v Akademii věd. Tam samozřejmě jsem musel být tedy vědec, že jo? Jinak by mě do té akademie nevzali. No a spisovatel jsem stát asi taky, protože kdybych nebyl spisovatel, tak bych to nenapsal. Ale jestli jsem být to nebo ono, to nevím. Já bych řekl, jestli můžu říct, co bych chtěl být nejvíc. Já bych chtěl být nejvíc člověk. Člověk s velkým Č. A protože hodně my spolu si povídáme, snad i posluchači nebo diváci rádi cestují. A já bych teda odcitoval ještě jednou ty Havajce, o kterých jsem mluvil, protože Havaj není jenom turistický ráj, ale je to taky oblast, kde žili původní Havajci, polynéská kultura. A ty mají řečení, které já hrozně miluju. Nade všechny národy je lidství. Takže já bych chtěl být ten člověk. A potom teprve člověk poctivý, pracovitý, pracovitost považuji za docela čestný, pokud možno, ale to ostatní, ta sláva nebo zisk, a jestli jsem velký nebo málo velký vědec, to bych, nebo velký nebo málo velký spisovatel, to už bych nechal, ať posoudí historie. Jsou etnologové nebo sociální antropologové nebo kulturní antropologové, jak jim budeme říkat, který jezdí celý život do jedné, řekněme, jedné vesnice, znají tam tu vesnici absolutně dokonale. Anglicky se tomu říká, že jedu někam revizitit, že znova navštívit. No a pak jsou zase druhý, který srovnávají ty kulturní fenomény. Mě třeba hodně zajímalo náboženství. A můžu srovnávat totemismus nějaký africký v Beninu s něčím, co bylo třeba na těch Šalamounových ostrovech. Samozřejmě, to bylo, na to jsou dva různé pohledy. Já jsem to dělal takhle a možná, že jsem to nedělal dobře. Zase na druhou stranu, nejenom, že jsem viděl celý svět, ale že můžu se taky srovnávat ten svět. Čili zatím si stojím, ale vůbec neupírám té druhé polovině té vědecké obce, aby celý život jezdila třeba do jedné vesnice na Slovácko, nebo do francouzské Bretaně, nebo třeba na jeden ostrov v Tichomoří, že jo? Věděla o něm úplně všechno a šla samozřejmě do větší hloubky. Na úplném počátku, řekněme, mé vědecké kariéry, ale to slovo vědecký opravdu beru jako s velikou pokorou, tak samozřejmě byli kolegové, kteří se na to dívali s určitým despektem. Ale když přijedu třeba do Spojených států, vy možná víte, že mě jeden indiánský kmen zvolil svým náčelníkem, já jsem hodně jezdil teda do Spojených států nebo do Kanady, tam i ti nejprominentnější spisovatelé psali zároveň i knihy pro širší veřejnost. Protože tak to má i být. Že to moje vědecké sdělení má hodnotu jenom tehdy, když se dostane k nějakému příjemci, spotřebiteli. K čemu by to bylo, kdybych já napsal knížku, který budu rozumět jenom já. Takže takový ten, řekněme, despekt, který fungoval vůči této literatuře faktu nebo populárně naučné literatuře, ten bych řekl, že se už vytratil a že časem mě začalo být spíš líto některých mých kolegů, kteří byli veliký vědci, ale nedokázali třeba napsat ani milostný dopis. Já se snažím psát na jedné vlně. Sednu ke stolu a chci psát třeba 3 dny a 3 noci. A pak od toho vstát
Ale někdy zase se mě přihodí něco úplně jiného. Můžu zase vzpomenout úplně jinou historii, která neváže k lodím, ale k letadlům, ke kterým vy máte velice dobrý vztah. Já jsem si zakoupil kdysi, ještě před revolucí, za koruny u nás v podstatě nebyly vůbec žádné letenky. A v Praze byla reprezentace Air France a ty mě prodali letenku kolem světa, která platila jeden rok, ale musel jsem odletět z Prahy a použít návrat francouzské letecké společnosti, čili Air France. A přiletěl jsem z Tichomoří, z francouzské Polynésie, z Papete, do Tahiti v 11 večer, do Tahiti, do Paříže v 11 večer. Neměl jsem jako vždycky vůbec žádné peníze, Paříž je drahé město a v 11 hodin večer si tak můžete koupit maximálně prostitutku. A to mě, jako to zrovna nebyl můj cíl. A já jsem si koupil takový nějaký francouzský, jak se tomu říká, no, bylo to něco jako česká tlačenka, takový nějaká taková uzeněna. A byla to zabalený do obrovského kusu papíru. A já jsem měl, to jsem teda snědl, aby neříkal sežral, a zbyl mě ten papír. V kapse jsem měl pero a tady byla taková, tam byl takový stojan, jako jsou u nás poštovní schránky. A já jsem vám začal psát v 11 hodin večer na ten umaštěný papír a napsal jsem první kapitolu jedné knížky. Někdy s tím nejsem spokojený, ale tím, že já píšu ještě stále rukou, což jsem asi poslední v tomhle státě, který nepíše na počítači, ale píše rukou, tak když si to potom přepisuju, tak mám jakoby tu zpětnou, já nevím zpětnou, to asi není zpětná vazba, tu další jako sebekontrolu, že vlastně jako najednou najdu chybu, který jsem udělal. Ale v žádném případě nemám teda takový ten pravidelný rytmus, co jsem říkal, od 9 do 1 a v sobotu a v neděli nedělám. A píšu, když jako prostě, když se říká anglicky in the mood, jo, když jsem v té správné náladě. Každý otec má vždycky nejradši to dítě, který se právě narodil, i když jich splodil třeba 20. Ale takže mně se vždycky líbí ta poslední knížka. Já bych se tajně měl přiznat, že i teďka nějakou píšu, jo, i když jako spisovatele máme takovou poběru, že o čem se mluví, to se nepovede. Ale co třeba mám rád, je, jak jsem vzpomínal tu knížku o Havaji, to je tetralogie, čili čtyřdílný cyklus. Jeden se jmenuje Neznámou Mikronésii, druhý. Teďka to vyšlo nově pod názvem jenom jako dva díly Ostrovy lásky, krásky, nebo Ostrovy krásy, lásky a lidojedu. Krásy prostě proto, protože ty Tichomořské ostrovy jsou opravdu krajině velice krásné. Lásky prostě proto, protože tam ta fyzická láska hraje opravdu velice důležitou roli, to víme už od Gogena nebo od jiných autorů. No a lidojedu prostě proto, protože na všech těch Tichomořských ostrovech, a to i na těch nejkrásnějších, nebo na těch nejzajímavějších, jako byly třeba Rapa Nui, Velikonoční ostrov, existovalo lidojedství. Čili to je třeba ten cyklus, který například v cizině vydali v takovém, německy se mu říká Schubert, v takové krabici, kde byly všechny čtyři svazky, no tak ten má možná nejradši. Každý máme nějakého milovaného autora. A i když teda my spisovatelé jsme ješetní, tak můj nejmilovanější autor je Antoine de Saint-Exupéry. A ten říká, to, co vidíme, nevidíme očima, ale srdcem. A vy teda vidíte srdcem, vy srdcaři. Musím zaklepat. Mně vycházejí knížky v relativně vysokých nákladech a někdy jsou ty náklady až překvapivý. Já bych uvedl, jestli dovolíte, takovou zemi, o které jsme moc spolu nikdy nemluvili, a to je Lotyšsko. Lotyšsko má, řekněme, 2 miliony lidí, kteří mluví lotyšsky. A vyšla tam jedna moje knížka o Mikronésii v nákladu 200 000 výtisků. Čili když to matematicky rozdělím, tak každá druhá, jestliže má, řekněme, rodina 4 příslušníky, tak každá druhá rodina v tomhle lotyšsko-baltickém má jednu Tinglovou knížku na jedno téma. No tak z toho mám samozřejmě radost. A radost pak mám i z toho, že mě vycházejí knížky v takových
řekněme, dost exotických zemích. Já bych uvedl jeden příklad. Já jsem napsal knížku o starém Peru, kterou jako první si vydali Peruánci. To je jako kdyby nějaký Peruánec napsal starý pověsti česky a my jsme se to přeložili do češtiny. Tak z takových věcí mám radost a jestli dovolíte, protože jsem abstinent, tak vám uvedu, jaký jsem dostal honorář. Dostal jsem krabici, tam je národní nápoj peruánský, se jmenuje pisco a dostal jsem 12 láhví toho alkoholu. Takže i když ten honorář byl teda velkorysej, ale který alkoholik by si způsobil teda vysoký stupeň opilství, tak já jsem měl prostě radost z toho. A druhou knižku třeba o tomhletom starým Peru zase vydali Argentinci. Takže tohle mě dělá radost. Já samozřejmě nedělám, a to každý dobrý spisovatel, nedělá knižky pro honoráře a nedělá je, jak říkali sokolové, ni zisk, ni slávu. Ale mě udělá radost, když to má rezonanci v takové nějaké zemi, kde jsem nikdy nepředpokládal. Vy a vaši kolegové někdy jezdí do Indie. A mě jednu knížku chtěli přeložit do malalajamštiny. Jo? No tak to byla garantovaně první česká kniha, která by vyšla v malalajamštině. Že? Já ani nedokážu jako to přečíst. Že? Nebo mě vyšlo hodně knížek v japonštině a mě dalo dost práce najít, kde je napsáno Stingl, a nebo kde je napsáno, že je to dobrá knižka. A když jsem našel, kde je to Stingl, tak jsem zase omylem místo japonského vydání vytáhl arménské vydání. No a arménsky samozřejmě neumím, ale naštěstí u nás v Praze máme ševce Arména. Tak chodím za tím ševcem Arménem, aby mě kde řekl, kde teda. A teďka už umím těch pět písmen Stingl, už umím v arménské abecedě, protože hold, jako všichni spisovatelé, ni zisk, ni slávu, ale všichni jsme ješitní. No tak. Aspoň vím, jak se arménsky napíše Stingl. Kromě jiného jsem napsal velkou knižku o umění eskimáků a severoamerických indiánů. A protože to byla jako velice náročná knižka, tak já ji mám doma, ale mám ji ve francouzštině. Nebo jsem vzpomínal tu Havaj, vydal jsem velkou knihu o umění Oceánie, ale ta opět vyšla jenom německy. Dokonce ve dvou různých německých vydáních, ale česky prostě nevyšla, protože její vydání by asi bylo nákladné a nenašlo by se tolik takovouhle knihu, která má 400 fotografií na, řekněme, na křídě. Nemůžete udělat, vydat za lacino, tak prostě ty knihy nemůžou být často proto, protože prostě pro ně jakoby se nenašel dostatečný počet, řekněme, odběratelů. Ale je mě to samozřejmě líto, protože jsem Čech a chci v první radě mluvit tedy svým jazykem ke svým spoluobčanům nebo k příslušníkům toho národa, ke kterému patřím. Já jsem tady vzpomínal jedno italské řečení, sino è vero e ben trovato, když to není pravdivý, tak je to dobře vymyšlený. Ale mě někdy jako zaujalo, jak si někdy člověk udělal chybu jazykovou. Mě třeba, samozřejmě první jazyk, do kterého mě lidi překládali, byla slovenština. A já jsem psal někde v Kolumbii, že indiáni tam používali metodu ztraceného vosku. Všichni víme Češi, co je vosk. A ten slovenský překladatel, který jako my Češi jsme přesvědčeni, že umíme perfektně slovensky, tak on vůbec nepřemýšlel o tom a přeložil, že indiáni používali metodu ztraceného kočiše, ztraceného vozata je. A voska ze Z je ten, co jezdí s koňma, a z S je vosk, že jo. Ale metoda ztraceného koně v zemi, která koně ani neznala. No a samozřejmě ten blbec, ten idiot, jsem byl já autor, jo, nikoliv ten překladatel, jo. To si nikdo ani nenalostoval, kdo to přeložil, jo. Takže někdy jako třeba najdu svou chybu, teď napsal jsem knížku o těch indiánských válkách, nebo má to být indiáni na válečné stezce, a tam jsem přehodil jednu číslovku v bitvě u Little Big Horn, což je pro dějiny indiánů celá zásadní historie, ale protože jsem to přehodil, to jedno číslo, tak teď, když jsem to čet, tak jsem najednou sám sobě řekl, ty seš ale, nebudu říkat bůl, protože to nejsem, ale seš hloupej, protože se dopustíš takovéhle chyby. A jsou potom čtenáři, a to jistě každý autor zná,
kteří nečtou knížky proto, aby se poučili, ale aby mohli tomu autorovi sdělit, jaký on je blbec, že udělal tu nebo onu chybu. A tohle je klasická chyba třeba s tím ztraceným voskou, že jo, to nemá badu, že jo. A to se stalo mně, že jo. Takže někdy jsem takovýhle knížky jako si někdy řekl za listu a najdu tam třeba nějakou svou chybu, že jo. Jako jedno rčení český, který platí i pro nositele Nobelovy cen, sejde z očí, sejde z mysli. My jsme si v povídání jsme si vzpomínali na český cestovatele. Lec, která jména už někomu ani nic neřeknou, a přitom to byli cestovatele za první republiky. Takhle, někdy nějaký muzeum možná vznikne, že jo? A kdyby mě chtěli mumifikovat, tak bych byl jak Lenin, jo? Ale to snad teda jako, to zatím s tím nepospíkám, ale v těch Karlových Varech se rozhodli, že po mně pomenujou nějaký místní lidi, že po mně pomenujou náměstí nebo ulici. A pak se ale zjistilo, že jmenovat se můžou jenom po mrtvejch. A teďka mě dali na vybranou, jestli bych chtěl ulici nebo náměstí hned, ale to bych musel umřít, a nebo jestli teda ještě počkám, jo, a hoď to Stinglovo náměstí bude až teda po mojí smrti. A teda, protože jsem říkal, že jsou všichni ješitní, tak samozřejmě já bych taky nejradši hned, ale pak jsem tak, že teda radši ještě počkám a že teda Stinglovo náměstí bude až po mojí smrti, jo? A že ho teda musím ještě v nějaký čas bez té ulice nebo náměstí vydržet. Já nejdřív musím říct, oba moji rodiče byli hluboce věřící katolíci a otec šel ještě týden, doslova týden před smrti, my jsme byli ze Šumavy, nebo tatínek byl ze Šumavy, a týden před smrti šel ještě na pouť na Svatobor, to je taková hora poutní u Sušice. Já si myslím, že duchovno člověk potřebuje, a kam až jsme schopni sledovat lidské civilizace, tak vždycky nějaká touha po duchovnu tam je. Jestli v těch jeskyních francouzské Vlasko třeba jsou vyobrazená zvířata, anebo je to pro křesťany, tedy Ježíš Kristus na kříži, ale vždycky je tu nějaká potřeba duchovna a mám pocit, že náboženství je důležitá součást života a samozřejmě nechci preferovat jedno náboženství před druhým, ale myslím si, že víra je cosi důležitýho. A protože jsem teda syn svých rodičů, tak snad bych měl říct například, že já jako kluk jsem chodil ministrovat. Čili musel jsem být taky věřící. Ale který náboženství bych doporučoval, to nechci říct, ale chtěl bych říct, že duchovno považuji za důležitý. A třeba pro mě taková velice harmonická, tady používám to slovo harmonická náboženství, byla taková ta asijská, buddhismus, hinduismus, zejména teda buddhismus, že? Jako 15letý kluk, dneska to můžu napsat, říct, protože už mě 15 není, jsem napsal román o Tibetu, o lamaismu. Ten román se naštěstí pro českou literaturu ztratil a jmenoval se Bílý drak. Takže mě už v těch 15 letech mě tohle to samozřejmě zajímalo. A v podstatě neznám kmen, nebo kulturu, nebo civilizaci, která by nějaký duchy, nebo bohy, nebo jak jim budeme říkat, neměla. Takový za socialismu u nás existoval ústav, nebo měl být založen ústav vědeckého ateismu. A já teda musím říct opravdu, ať jsem byl tam, nebo onde, tohle třeba, já nevím, to jsou indiáni Haida z ostrovů královny Charlotte. Prostě jsem nepoznal kmen nebo etnikum, který by nemělo nějaký duchovní představy. A mně to tak jako připadá, jako kdyby člověk neměl duchovno, tak mi to připadá, jako kdyby byl jenom polobiční. Ale že bych preferoval jedno náboženství před druhým, to snad ne, že jo. My jsme příslušníci té
řekněme, euroatlantické civilizace pro nás asi byly dva takové velké kulturní zdroje. To byla, já bych řekl, řecká kultura s řeckýma bohama a potom judaismus, židovská kultura, která zase, od které se samozřejmě odvíjí to, čemu říkají Arabové, abrahamská náboženství, čili i křesťanství, i islám je odvozený tedy od judaismu, od židovského náboženství, tak to snad jako pro tu euroatlantickou civilizaci je asi nejdůležitější. Zaplať Bůh, teďka je ta svobodná doba, kdy každý může, a pokud mu to teda ekonomické podmínky dovolí, tak bych samozřejmě jenom každému přál, aby teda jezdil po světě. Protože s odstupem času letos by člověk uteklo, kdyby to neviděl. Já bych teď pominu tu závist, ale uvedu z těch mnoha cest, já hodně jezdím k Indiánům, nebo to je taková moje velká láska, ale uvedl bych Novou Gvineu, Papuánce, kde je 750 etnik, mluví 750 jazykama a já, když jsem tam přijel poprvní, tak jsem ještě zažil poslední, řekněme, stopy kanibalismu, lidojedství. Čili já bych spíš řekl, že člověk by spíš než závidět, měl stihnout čas, protože všechno, čas utíká. A leckteré věci, teď se vrátím k Indiánům, jsou etnika, třeba byly v Paraguaji, která jsem viděl a která už dneska nežijí, nebo žijí takovým poevropčelým nebo poameričtým způsobem života. Čili já bych řekl, nečekejte, vyjeďte na cesty, čas nečeká. Jinak mimochodem jedna moje knižka se jmenuje Havaj je nejlepší, to je převzatý z havajštiny. A pokud v tomhle pořadu ještě nebylo někdy mluveno havajsky, tak to řeknu havajsky. Havaji, oni sebe jsou jako dvě i, Havaji no ka oji. Havaj je nejlepší, tak se jmenuje to vydání, ta knižka je rozebraná, tak oni můžou mluvit. Takže já si myslím, že každý si myslí, že ta jejich země je ta nejlepší. Já jsem třeba jeden váš přítel přešel celé Grónsko na lyžích. Já jsem například napsal knížku o Eskimácích, tedy Inuitech v Grónsku. A i ty Gróňané v téhleté opravdu pro mě nehostinné zemi si říkají teda v inuitštině, je to země lidí. A je to ta jediná země, kde by chtěli žít. Jsou samozřejmě země, které mám víc rád a které mám méně rád. Já mám velice rád, mám Nový Zéland, který je krajině velice krásný. Je tam velice, člověk může lyžovat, ale může se i koupat v subtropickém moři. Je tam pro mě jako pro etnologa, je tam 800 000 Maorů, Polynézanů, o kterých jsem napsal několik knížek. Čili tam bych se jako docela rád vrátil, ale žít a taky umřít bych chtěl opravdu v Čechách. To není nějaká, řekněme, póza pro novináře, to je opravdu moje přesvědčení, že Angličané říkají home is the best, že domov je nejlepší.